Já jsem na Klimakem přijela, protože jsem teď nějakou dobu byla v zahraničí, tak jsem tak sledovala všechny ty témata a kauzy tady v České republice zpovzdálí a vlastně jsem přijet ze zahraničí přizpůsobila tomu, abych mohla přijet na Klimakem, protože si myslím, že to je nesmírně důležité podpořit to, co Limity jsme my vlastně dělají a nějakým způsobem se snažit posunout blíže k té klimatické spravedlnosti v České republice, protože mi to přijde naprosto nehorázné, to, co se tady děje. Pro společnost je důležité, aby byli aktivní lidé, kteří se aktivně pokouší nějakým způsobem změnit, pokud možno k lepšímu. A proto jsem tady přijel, abych pomohl s provozem kempu, se stavbou stanů a tak vůbec. A zároveň taky samozřejmě proto, protože je to skvělá akce, kde se potkávám i jako sami skvělí lidé a dozvím se toho strašně moc od různých odborníků nebo řekněme lidí, kteří mají třeba víc zkušeností než já. A celkově prostě jsou to pro mě takové prázdniny. Už vlastně loni jsem chtěla přijet a chtěla jsem se účastnit různých akčních dnů, aktivit, ale většinou jsem si našla nějakou výmluvu, tak jsem si říkala, že konečně to pokořím a přijedu. A mou motivací bylo dozvědět si něco více o klimatických změnách a celkově o průběžné situaci, která je spojená právě s klimatem a s jeho změnami. Jelikož jsem o tom toho moc nevěděl, tak jsem přijel se obohatit. Protože mě zajímá klimatická krize, která teďka vlastně, kterou prožíváme a budoucnost. Tak já si myslím, že by určitě měli vyhlásit stav klimatické nouze, ale nejenom ho vyhlásit jako nějaká slova na papíře, ale zároveň v souladu s tím i jednat, to znamená snažit se dosáhnout vlastně nějaké uhlíkové neutrality, ideálně co nejdříve samozřejmě. Například, co mi přijde asi nejdůležitější, je co nejrychlejší konec spalování fosilních paliv, které jako produkují emise, které způsobují vlastně tu globální změnu, o které se pořád mluví. A zároveň je potřeba transformovat tu společnost takovým směrem, aby už nebyla založena na neustále produkci a spotřebě, protože je naprosto logické, že na jedné jediné planetě s omezenými zdroji nemůžeme do nekonečna pořád jenom produkovat a spotřebovávat. Tak jako první kroky jsou fakt úplně takový ty drobný, eliminovat sám u sebe prostě třeba nějakou uhlíkovou stopu, ale pak to nestačí, takže člověk hledá jako možnosti a vlastně já jsem sem přišla taky hledat nějakou možnost, co vlastně můžu dělat, protože sám se v tom člověk trochu topí, ale tady, když potom vidí všichni ty lidi, kteří se taky chtějí zapojit a není jim to jedno, tak vidí, že v tom není sám a že jako je určitě potřeba jak navázat dialog tady s těma lidma, tak potom s těma lidma, kteří zatím to neřeší a jsou k tomu ignoranti a nic se nemá šanci jako změnit, tak snad se něco takhle změnit dá. No, jednotlivci je více se zajímat, informovat okolí, rodiny, všechny vlastně. A politici zakázat těžbu uhlí, zdanit uhlíkovou daň a podobně.